100. Levá 2, 50. Pravá 2, go, přes horizont. Levá 1, pa. Opatrně. Pa, přes horizont. Pa, pravá 3, 50. Pravá 2, 50. Levá 2, 50. Kost, go, hrb, 70. Levá 2, 70. Pravá 2, 50. Pravá 2, utáhne. Pravá 3, 30. Levá 2, hodně utáhne. Levá 3, 70. Pravá 2, 50. Levá 4, pravá 3, 70. Opatrně. Přes horizont. 100. Středem, 30. Pravá 1, 70. Pravá 3, dlouhá, 50. Kost, 30. Pravá 2, 50. Levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, hodně utáhne, 70. Levá 2, 50. Přes horizont, 30. Pravá 2, 30. Levá 2, 100. Levá 1, utáhne, 50. Opatrně. 100. Středem, přes horizont. 100. Pravá 1, 100. Pravá 3, řízní. 100. Přes horizont. 50. Pravá 2, hrb. Levá 1, pa. Přes horizont. 30. Kost, pa. Pravá 4, 50. Levá 6, neřeš. 50. Levá 1, dlouhá. 50. Přes horizont. 150. Pravá 4, 50. Levá 4, utáhne. 50. Levá 1, 70. Pravá 1, 50. Kost, 30. Pravá 2, 30. Levá 2, 200. Přes horizont. Pravá 3, 70. Pravá 4, 30. Levá 6, 30. Prop. Pravá 4. Levá 5, 50. Levá 2, dlouhá, 100. Pravá 2, 70. Levá 1, 100. Levá 1. Cíl. Mm-hmm.